Co všechno v dnešním díle uvidíte? To jsme zase tady, ne? Do řití, kde to je? Ale jsme myslím, že ještě nebyli. Počkej, víš, že jsme nebyli? Ale píka, to bylo dobrý risk, že? Řekni mi, že to tam je. Jo. Dělá si srandu? Prý, co jsme nebyli? Zacpi prosím tě tu váhu, zadělej pod tím. Co? Však to tam nebude stejně. To jedno, ale zadělej to. Uva. LOL. Dobrý fail, no. Tak to hledám jako ten úvodní. Takže teď tady je Michal a Leny. Nazdarec, zdarec. A vítáme vás u dalšího dílu naší Survival série, klasického Survival. A co dnešní díl budeme dělat, to jste možná poznali podle toho, co drží v ruce. Půjdeme do endu. Jo, anebo ne, spíš do endu, zkusíme si najít Stronghold. Teďka jsme byli za kamerou lovit pár Endermenů. Na každý máme aktuálně 10 očí, co? Mhm. No a od toho minulého dílu uplynulo asi 3/4 hodiny, co jsme dotočili, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pořád úterý, 16. srpna, 8 hodin večer. Já mám prostřelený krk. Prosím tě, ty už si máš týpa marči neblbni. Tak jo, a co dneska budeme dělat, to jsme říkali, tak čili asi můžeme jít na to, ne? Jo, když jsem se díval na to video, no. Tak já tam mám šip v sobě. Tak se trefil. No. Protože jsem, vidíš, jsem tady Kalenimu posílal vystřeženou scénku z toho, jak tam spadnul do té pevnosti a zabil se, což odstartoval ten můj rage a... Pak můj! No, a byl tam vážně vidět, že po sobě vystřelil, no že spíš vystřelil a trefil se na sám sebe. No prostě ten... Což já zapálilo no. A díky tomu spadnul. Česky řečeno, já jsem vystřelil, ale ten šip se prostě bugnul a že to trefilo mě. No. Protože já jsem vystřelil jeden šip a hned na to dva. Prostě mi se míš prostě zabugla. Prostě, že jsem udělal jakoby dvojí klik. Uh-huh. No tak prostě dva šipy a ten šip se bugnul asi a do mě. Tak jo, takže asi, počkej, co ještě vám podívám, že... Ještě se vás zeptám na jednu věc. A to přemýšlím na tom, že budu natáčet CS:GO. Counter-Strike Global Offensive a napište do komentářů, jestli byste chtěli, abych to natáčel. Nejsem v tom žádný profík nebo to, ale nějaké ty killy si dáme, jo. Tak o tom zase pomlčíme trošku, jo. A tak napište, jestli byste chtěli a když tak, jestli na ten kanál, co mám, anebo na to udělat vedlejší kanál. Tak jo, když tak to napište. Aby Leny věděl a až můžeme jít na to, čili mi na to okolo těho, kam jsem za ten kopec, tak bych zkusil teďka kousíček jít a třeba u lesa hodit další, co ty na to. Byl bys pro? Já, sugarcane mi vyrostly. A co ty kolec tady vzali? Tak to ne, časem budeme dělat zase farmu, ne? Ani. Jo, já to tu jenom to. A proč to se musel zjíš? Tak. Na okrasu. Na okrasu. Tak já zkusím, to jsem uvesel, že já zkusím zase hodit. Tak, dobrý, jdeme tím správným směrem. Prosím, dobré, spadlo, tak. Potom, když tak strašně dojde, tak mě tak bude, já vystřídáš, jo? Jo. Tak. Počkej, trošku doleva. Ono to jako by letělo směrem za ty stromy, takže. Ale tam je další tajga. Napravo. No a tady už to znáte, tady jsme šli teďka nedávno, při tom vlastně posledním průzkumu jsme nějak tady tím směrem, pokud se nepletu ne? Poslední průzkum byl na druhou stranu, to jo, byl tak. Úplně ten první průzkum, co no, to vlastně bylo do té pouště. Uvidíme, jestli se nám někde vygeneroval Stronghold, tyhle, za tu cestu. Zajímavé, já bych došel až do pouště, ale s tím, že tady vůbec nic není.
A to už se nemělo, od 1 devítky je ve světě až 128 strongholdů, tak snad to nějak bude. Co myslíš, jak ten stronghold bude daleko? Doufám, že minimálně 500 bloků. Minimálně? Takže maximálně. A takže v netru by to bylo 250 bloků. Cirka. Míň? Mě to nemáš dělat 9, to máš dělat 8. To prd. A že by to bylo ještě míň? By to bylo nějak pod stovku, pokud se nepletu. No. 51,8 tam máš. No. Nějakých 5, takže by to bylo nějakých 50-60 bloků zhruba. No, to by se stejně jak udělalo přes netro, že? Aha. No, zkus hodit. OK, počkej. Jo, furt tady tudy. Furt tam ještě nejsme. Kde spadlo? Nelimu jsem vysvětlil, jak to funguje tady s těma očima, protože byl nějaký zmatený. No já to jakože vím, ale... Ty je, tady trhlina. Počkej, já se tam jdu podívat. O, nic hlubokýho. Taková malá jenom. Když mám pocit, že já to už jsem jí taky koukal. No, takže... Jo, to je dokonce ještě maso asi, tak když jsme tady byli. Jsem tady dokonce našel ještě kravý maso normálně na zemi. A kam pak ses mě asi ztratil? Já jsem někam šel. Někam šel. Já jsem... Vždycky někam chodíš a pak jsi 8000 bloků daleko. Já jsem na také hoře, jakoby jak máš velkou skalu. Zasníženou? Ta... No, polozas... Jo, tady jsem, pod tebou. Tady to hoří. Že? Já tě nevidím, já tu si. Tam. A, tady tu skalu si myslím matně vybavu, že jsme tady šli. Nebo si dopletu s nějakou jinou. A to se zase potíš co pak? Také bugle světlo. Taky ho vidím, no. Už dobré. Přes les nebo po těch kopcích? Ne, po kopcích, ne, tam se chodí líp. What the fuck? Lenny? No. Můžeš prostě jít zpátky? Proč? Vidíš tady ty listy. Tu je naznačeno, že tady je nether. No nether tady taky je, no. Tak počkej, já to zkusím zase dál hodit, no. Počkej. A, jdeme po kopcích. Lesel by to bylo moc nalevo. Pocem. Kdy chytil jsem ho. Takže musíme jako vydat přes ten kopec, ty jo. No. Jo. O, docela zajímavá hora. Zajímavý kopec, tam to. Ty vole, hrozně jsem zajumpoval normálně. Co? Skeblok, ne. Tak jdeme dolů. Jinak za kameru, jsem se ještě ani omluvil za ten můj rejč, jak jsem na něj v minulý díle viděl. Já taky. To jsem vážně přehnal. A ty věci, co jsem mu ztratil, tak mu vynahradím nějak. Takže že mu tak v pohodě. Vycraftím a ona enchantuju tyhle enchanty, co tam měl. Unbreaking. Tak Unbreaking myslím, že nějaký knížky máme, mám pocit. O, co to je za strom? Kde seš? No já jsem šel furt rovně, od řeky, tam kousíček od řeky. Já jsem u takého jezera, nebo co to je? Čekaj, já vlezu na strom, zkusím se podívat. Jo, tady jsem za tebou, na druhou stranu jdeš. Vidíš, na stromě skáču. Čumíš přímo na mě. Pojď prostě teďka rovně, za nosem. Ty mě nevidíš? No, já jsem tě teďka taky ztratil, dobré. Vidíš mě? Pany. Čekej, co? Vidíš mě? Jsi teďka přímo pode mnou, tady, čum. Vidíš mě? Ne. Vidíš mě, nekečuješ. A pojď, co to je to za stran, tyjo, ten má takový divný tvar. Huh. What the fuck? Divný. Oni, už to má... Má to lepší tvar teď. Ale jo, hoď to. Počkej, na kopci, ať to je vidět. Nebudu to házet mezi stromama, abych to ztratil. A, furt rovně. A ještě tam nejsme. Tam? Ne. Za chvilku bude noc? No, nespali jsme tady tenkrát, tady v těch kopcích někde poblíž. Jo, spali. Možná ještě to místo naši, pamatuješ si zhruba, kde to bylo? Jo. Ukaž.
To je tady tím směrem, takže to je jedno. A čekej na mě, ty jo. Jsem taky rychlý. Co, kde pak to bylo? Tady jsme si někde pokladali postele. Čekej. Jo. A tady dokonce ještě vidět stroun. Tady dokonce ještě sapling kajepka tady jsou. No, někde tady, přímo na tom místě. No, tak já jsem to už sebral, počkáte do níž, ať to tady tam nelevituje. Tak, dobré. No, to jo. A jsme tu zase, a to zbude noc. Dokonce dobrá schodná, co? No. Ok, že... Kolikrát už jsi zabíjel draka? Já, hodněkrát. No? A survival nebo kreativ? Survival. Takže víš jak na to? Jo. A říká vydat. No a jak s těma křídlama, když tak? Co? Jak s těma křídlama? Co s křídlama? Co máš v endu, nebo co to je? Však ty víš jak se dostat? No vím, ale jak je, když jsou jedny, tak jak na to? Najdeme prostě dvě pevnosti, úplně jednoduchý. To je až jak v Nedru, tam se ti jaký generuje miliarda pevností, tady to je to samý, akorát, že prostě musíš hledat. No, bože. Já jsem hledal nekonečný sérii, tak jsem našel asi už tři mám nalazený pevnosti. Takže, mám hodit? Hm? Teď však sleduj kam to letí, jo? Spíš sleduj kam to spadne. Ale bys proto víš jak došel. Padl to někam k tomu stromu, myslím, ne? No jo, tady. Máš to? Tak třeba si teďka zkouzhodit ty. Ha. Tak. A ty taky zkoušíš. To vím, já to umím, bože. To jo, na videu. A já jsem byl trošku zmatený kvůli toho, jak jsem chytil ten rajč. To! Další rajč. Dele, zasrané stromy. Ty mám spadnout dolů celé ty díry. Já tam spadnu taky. A tak, myslím, že dneska tady to asi bude poslední video, nebo oni se nám tamhle zblázní za tím za tou kamerou. Před námi asi benchmark, co na těch kopcích. Jo. Ty tak počkej, to v tom případě nemusíme dělat tam a můžeme udělat sem, že to mě přijde, že je blíž. A to není normální birč. To není birč? Ne, tak to je smíšený. Počkej, na levo je birč, ne na tom kopci. Jo, ale tam vzadu. A to tady zadumím, že tady je Birch Forest. Jako proč to dělat, tam mám 8000 bloků, když tady to můžu udělat třeba někde, kolik to je? Někde 1500. To je jedno, chtěl jsi to tak dělat, já jsem ti říkal. Proč to dávat na všechno na jednu cestu, když to můžeme a mít? A když to bylo všechno po jedné cestě? Jako na co mi tři cesty, které povedou vedle sebe ve vzdálenosti 25 bloků, aby jsme mohli každý po jedný a mávat si v nich, nebo co? No. Kaj teď? Kde jsi? Já jsem v Birch Forestu. Přes řeku jsem v Birch Forestu na stromě. Jdu si a tady mám nějakou díru. A vlastně nikam nevede. Co jsi, vede to někam? Kudy jsi šel tam tudma? Já jsem před tebou. Jo, ale odkud jsi vyšel? Čekaj. No tam odsaď. No takže tudma. A to je velký Birch Forest, jo. Já ji nedoskočil jsem tam, sakra. 40 díčka dole. Velmi si taky poprvé zkusil hodit. Dobrý, spadlo ti. Máš ho? Jo, mám. Chtěl by to nějaký... Jo. Yeah. Vidíš, jak to je už takový ty stromy. Viděl jsi to? Jo. Je, tu je přece náš ten ostrovek s břízama. A jo, na to zvláky jsem koukal. Jsem tady tu ještě. Ale jsem už na 15 bloků daleko a furt žádný stromko, zkus to hodit znova. Letí. Máš nějaký dřevo? Ne, proč? Když bychom třeba potřebovali dělat loďku, že myslím, že jsme tady někde měli oceán. Tady by byla potřeba loďka, tak nebo něco pokácat. Je, oslicí. Kde, a jo? Třeba zebrat. Mohli přinést. No, to se hodí. Počkej, jak já si ukážu. To jsou takci pěkní koně. Jsou lednice? Ten hnědý je pěkný. A to je hnědobílý. Ten je pěkný. A ten hnědý? Taky. Pěkný a zhodíš ho do lávy, no ty jsi dobrý. Spadni si šmejde. Mám zhodit? A počkat Lenny. Já neletěl to oko najednou nějak doleva?
Jsem viděl, že letí, a pak se nějak skočil. Myslím, že se zdálo. Zkusit ti další břevlika, pojďme se blížíme. Je, tu jsou další. Koně? Jo. On tam budu hledit, to je jedno. Hej, to je hustý vodopád, tady to. Wow. Pojď spaní. Yes. Hej, tyjo, to by se tam zrovna musel rozbít. Jednou oko hodinu zrovna se rozbije. Jsou taky koně? Wow. Ale nic moc hlubokýho, to je docela mělký. Eh, on je zazve domů. Mě jenom zajímalo, kolik tady ty mají HPček tyhle hnědý? Čekaj, já se tady zkusím sednout, čekaj, již tak jo. Hej, on má docela dost, jo, má 11. Seč tu, když tak vrátíme. No, ok, mám souřadnice, ještě bylo jisto tu tak. Tu jsou ještě bílý, je černý, Pegas. Pegas, ale ty jsi někdo ztratil, tak čekaj, přesně, jsi moc rychlej. A já jsem zkoušel toho koně, jo, tamhle seš, už to vidím. Seš u lesáďka, ne? No. Už jsem se ztratil. Jsi šel do lesa? Jo. Tak čekaj na mě. No počkej, já se k tomu portu, no. Můžu? No. To koro... Z, enter. Kde jsem? Počkej, já mám torče. Tak. Proč jsi tu? Jsem se schoval. Já co? Au. Kudy jsme přišli? Od tam? Hop! Tak! Jsem spadl. Furt rovně? Vzadu? Víš, kam to oko spadlo, ne? To nespadlo, to ono se roztřištilo. Jo. Ale furt tady tím směrem, jak jdu já, jo? Ne, tady turma. Kudy? Tudy. Kudy? Tudy! No, vidíš to. Ještě jsem se zeptal. Tak ale čekej na mě, ty, a prostě neskočím nějak, na nějaký strom a prostě se mě dneska ztratíš. Ty zase čekej, tyjo, ty jsi furt napřed, tyjo. Jsem Tarzan. Ach, oby Tarzan, spíš Trhan. Víš si o to, z jakýho filmu? Pane. Nevím. Podjezdě v Čískálu, viděl jsi? Jo. Železo, no, nechám ho tady. Ale! Co je? Nechci nic říkat. Ale asi jsme, asi jsme nad ním. Fakt? Teď to letí zpátky zase. No právě. A přešel. Trošku už jsem to přešel, no. Tak házej, házej. Kaše na voka, házej. Já ještě tak budu sbírat. Támhle tudy, no. Bude na stromě někde potom. Na se tě nemusí spawnout, jo? Jsi brazo? Tam je. Čekej, jdu tam. Kde je, jo, tam, už ho vidím. Ty tam zase neskočím, hey, do prdele. Našli jsme to! Počkej, já se chci pojádat, že se to chci natočit, jak to lítá dolů. Kde? Hustý, takže tady ten blok kopá. Bacha, může tam být láva, kopej radši dva bloky. Znáš ten způsob, ne? Našel jsi to? Tyba, tam je trhlina, ne? já jsem a ještě ti říkám, kopej dva bloky. Ne. Portuju k tobě, jo. Zase se, vole, rozgrifovaný ten. Můžu? No. Torčky máš? Mám, tak. Ale. Aha, on to je takhle v trhlině. Už má teď. Ne, musíme to prozkoumat a prostě na to nejde. Co tam je? Chleba. Okej. Okay. Ber, může se hodit. Vede to tu někam. Tamhle to je dolů v té trhlině, počkej, tady ještě něco. Tady toho ještě něco je. To jsme... Ne, tady jsou ještě chodby, tady máš, koukej. Hele, voda, láva, to by mohlo být dobrý znamení. Je tam něco? Redstone a boty. Boty by se mi docela hodily, ty už jsi sebral? Jo. Ty jako čekej na mě, co natáčíš, tak aspoň čekej. Počkej, zkusíme jít sem, počkej. Tady nic. Máme nic, kudy jsi šel ty? Já jsem šel do nějakých schodů. Jo, tu jsi asi. Tak. Takže lidi, vidíte to, našli jsme Stronghold, pokud by to někoho zajímalo, čekej.
je na těchto souřadnicích, takže... Že taky rozgrifovaný, kud má jako mám jít. Nevím. Ale to jde dolů. Ale víš, počkej, já se k tomu zase portnu, jo? Když mě vždycky někam zdrhneš. Počkej, ty jsi opuštěný dole, ale... LOL! No? Hele, knihovny, zkus tam prokopat. Počkej, já se vyskrinu souřadnice dolů, a sem bych sem taky nikdy zašel, co ty na to? No. Chci sekirku? Pozor, já to skopu, já mám sekirku, pozor. No tak to skopej. No tak já bych rád, ale. No však, to můžeš. Tady bys mě pustil? Hele, pustí. Knihovna. To jo, Bůh. Někdy by to měly být tam, je čistka dole, doplně. Ty šmejde, ty jsi jaký hajzik. Mami, jsou tam knížky. Beru knížky. Pomož mi. Aha, nevyplatí se to, co? Pomož mi. Proč? Ty jsi nějaký nepomohl. No prd, ne. Prdni se. Ale schody, to je dobrý znamení. Bude to někam, žůl. No to jsou ty schody, kudy jsem šel. Ale ty jsi šel tady tudy dolů? Tam nic? Ty vole, kur... No. Počkej, co tady tudy od té čestky? To někam vede? Ne, nevede. Hej, počkej, víš, co mě napadlo? Oni ty oči vždycky lítají přímo k portálu. Zkus ho vyhodit a prostě se půjdeme kopat tam, kudy to platí. Že on to lítá vždycky jako přímo k portálu, čím jim... Počkej, já jsem... Dolu to letělo. Tady takhle dolů. Co děláš? No, tady to lítá, podívej, čum. Takže my musíme sem, jakoby. Zkusit se prokopat dolů, pozor. Kopeš? Máš rychlejší krumpáč, jak budeš kopat, jo? A nějaký úrovni to zkus vyhodit zase, aby jsme věděli, že jsme to nepřekopli, jo? Tady. Jo. No tak to zkus hodit teda. Já myslím, že jsem to našel. Jo? Našel jsem další část, než jsi našel přímo. A on by to chtěl najít fontánu, jak my najdeme nějakou tu fontánu, tak jsme našli ten portál, že ten je u toho hnedka. Ty čekej. Takhle jsi nějaký hrozně rychlej. Je to něco? Tady nic. Tady nic. Jdeme do další. Hej kámo, nespěchej, na chvilku dojdou torče ty vodě. Počkej, zkus to hodit znova. Kašlem na to, zkus to hodit znova. Ale počkej, tady nedáme nějaký dřevo. Aha, to byl asi ještě ten důl. Nic. Důlima jsme přišli, ne? Ne, tady to ještě někam vede, ne, to je taky důl. Sakryš. Kudy to šlo? Dolů? Lenny. Jo. Jak odpovídej, ne? Důl. Bacha. Niž to. Dobre. Bacha, to tady nechytne, jo? Máš vodu? Ne. Ty nemáš vodu? Ne. Tak, no vidíš to, prostě se mě divíš, protože vždycky nosím sebe. Ono jsou do čeho jsme byli. Tady zabírají neposlušný creepry. To jsou jenom pasky na creepry. Máš oči? Já už ne. Já jich mám 11. No, tak házej. Počkej, tady nic. Chci někdy doprojít tady tu část. Zase, než to jsme našli, tak chci jenom doprojít. A stejně poslední tři torče, takže... Kde seš? Tu. Vidíš to, jaký to je? Budeme tady furt takhle chodit do torčka, jak idioti. Počkej, tady ještě někam vede. O. To je jenom celá, ne? Musíme na druhou stranu? Co je tady to? Opneš to prosím tě? Já už mám 11 dveří, ty vole. Můžu se hodit. No, dělej, hoď. Hej, byli jsme tady náhodou už u toho bez sloupu. Hážu, pozor. Sleduj, kam to lítá. No? Nahoru. Tady a zkus prostě jít nahoru jenom. My to prostě musíme najít dneska. Já jsem si prostě dal dneska za cíl najít stronghold, tak najdeme stronghold. Zkus jako vykopákovou šachtu jakoby, teďka zkus zase doprava. Zkus prostě jenom vykopákovou šachtu jakoby. Takový točitý schodiště zkus, ale mě už došly torče. Máš nějaký torče?
Ne, ale mám uhlí. Mám jedno dřevo. A mám jednu torč. Když na torce hodí. Zkusím zase hodit, pozor. Počkej, já tu udělám trošku místo, ať vidíme. Jasně. No, počkej. Ažu. No. Počkej, daj to. Taky. A to hodím, jo? No. Kam to šlo? Počkej, bacha. Hoď to ještě. Nahoru ještě. Dáme takhle, daj ten jeden bok nahoru. A už jenom těch 8 očí, jo? Tak bacha. Musíme tím šetřit. Já si zhasnu, tak pozor. Víš, tady je tma. Ten kůl se stmívá, no tak. Někam se možná kopit, tak mi je to tady teďka takový světlejší. Počkej, zkusím zase hodit, zkusím udělat zase nějakou rumku. Vidíš? Pane, nevidíš tady? Počkej, no já vidím. Tak sleduj. Já moc nevidím, tak sleduj, jo? Stoupil si doprostřed. No, počkej, tak já si... Pozdě, už jsem to hodil. Doprava. A myslím, že už to moc nestoupá. V jaký jsme úrovni? 42, to bude někde tady, podle mě. Co jsi našel? Gravel. Chceš lopatu? Počkej, slyším vodu. Pozor. Hoď mi lopatu. A počkej, já slyším vodu, tak čekej. Čekej, nekopej. Zkus se zaposlouchal, kde ta voda může týct? Zkus trošku prokopat, já jdu tak na druhou stranu kopat. Mami. Jo? A jo, už vidím. Taky prostě mě zkus nějak zastavit. Je tam něco? Ne, ale už jsem ji zastavil. OK. Je tam něco, aspoň nějaký stonebricky tady jsou, já tady nevidím totiž skoro nic. No dělej, pojď, zkusím. Já mám dřevo, udělám si ty. Torče. Mám. Pozdě, už jsem ti ostatně hodil. Kolik máš? Mám 15. Zlatý světlo. Počkej, zkus zase udělat rumku, zkusíme zase hodit. Jo, počkej, já tady musím skopat ten zasraný grave. Klid, nerozstřihuj se, to nepadne jako minulý díle. To jsme se myslím vymluvili na 10 dílů dopředu. To minulým. Dobrý, stačí. A je víc místa. No, teďka si zase skopnu tu torč. Ah. Zlatý světlo. Kolik máš těch torčí? 15. Tak šetři. No. Prostředka. Ten nehorázně irituje. Hážu. Rýdej. No. Tam. Tu. Kaj teď? Ne, nějak do té jeskyně to bylo. Počkej, já zkusím hodit tady v jeskyni. No, jich už jenom 6, tak opatrně. Musíme šetřit, jo. Nahoru. Tudy. Nahoru. Zkus kopat. Škoda, že mě je Stronghold tak rozgrifovaný, protože jak by to bylo v pohodě. Tak, vidím, dobré. No, jak je kruh švenku docela tmá, no tak... Už vidím docela jako krásnější, mám zhasnout to. Je to jsme našli, toto je. Dělám si srandu. Světlo, prosím. To jsme zase tady, ne? Do řití, kde to je? Ale... jsme myslím, že ještě nebyli. Počkej, víš, že jsme nebyli? Ale tak teďka to bylo dobrý risk, že? Řekni mi, že to tam je. Jo! Děláš si srandu? Prý to jsme nebyli! Pro... Zacpi prosím tě tu váhu, zadělej pod tím. Co? Však to tam nebude stejně. To je jedno, ale zadělej to. Ula. LOL. Dobrý fail, no. Tak to hledám jako ten úvodní. Je to něco zajímavého? Na ní torče. Počkej, nevidím. No, tak si sem dej torče, ne? Hele, protection knížky tu jsou. Kde? Já jsem v knihovně. Další? No. To teďka víš kvůli zpátky? Jo, já jsem hned tady vedle. Teď. Aha, já jsem tam dával tu torči, tady to je moje, jedna z té zdi. Aha, troll.
A na druhé straně něco. Co je tady, počkej. Jo, tady ten portál, OK. A počkej, já si tady vezmu tu torči, tu tady na té zdi. Op, mám Ender Perlu. Jo, per, hodí se. Kolik mám těch očí? Ty máš nějaký? Ne. Já jich mám 5, tak to nám nevyjde na to, abychom to zastavili. Tak asi uděláme střih a naberem, ne? Počkej. Na, půjdem. Vykopej tu hlínu. A bachať proti není lávo, nekoupej pod sebe hlavně, jo? Dobrý, vykopej se. Tak, mně to došlo, kolik nám mi chybí? 3, 6, ještě 6 lidí. Ještě 6 jich potřebujeme. Tak asi to ne, mimo kameru. Tak počkej, já zapomám, kolik mám natočit, no. 29 minut, dáme mimo kameru? Jo. Takhle lidi, my uděláme malinký střih, dáme si zase timeset na noc a zkusíme si nafarmit nějaký oči. Tak jo, čili za momentík jsme tu. Mali. No. Pěkný čau. Čau. Tak jo, lidi, jsme zpátky, my už jsme to tady takhle zapálili, takže takhle to vypadá. Počkej, on, já se tady ještě jenom vyskynu souřadnice. F3. F2, tak mám souřadnice, že potom můžeme na portál, tak můžeme to teoreticky udělat ještě teďka, ne? Chceš souřadnice domů? Že jsme se rovnou zkusili udělat cestu. A kolik máme na to číno? Než jsem dělal střih, tak to bylo asi 29,5 minuty. Tak to bychom teoreticky mohli. Tak chceš jít souřadnice domů? Můžeš. Čekaj, jak já se tady najdu, takže... Minus 278. Počkej. Tp. Leny. Minus 208. 78. 78. Y je 67. 67. A Z je 629. Jsi doma? No jsem. Já se portu k tobě, jo. Tp. Máš souřádky? Jo, ve videu. I na screenu. Learninggames.cz. Tak, jsem tu, tak... A, oh, to jsem. Dobrý bug teda. Tak počkej, já se podívám na screen a spočívám ty souřadnice, jo? Kam musíme v nedru. Jseš pro? No, já musím si stejně nějak vyprázdnit inventář. OK, takže počkej, to je procento a pp data procento. Kdyby jsem si to vyškrinil, máme se uřad nic. Za to, co? No jo. Takhle teďka už aspoň víme zhruba, kde to je, takže... No, takže tady, a je to... Počkej, já se ještě hodím kalkulačku jenom. My nemáme stone bricky? Jsou dole ve skladě. Truhlu na stone bricky nemáme. Máme. Jo, vlastně. Kdo ji tu dělal? Já. To by asi tak mohl dodělat. Tak. Tak se rovná... Y je furt stejný, 60 a Z... Když tam 260 to není, ale kašlo to, stejně jsme zjistili, že to nefunguje. Takhle, já mám souřadnice. No tak počkej. Do prdele. Zás nemám obsidian. Já to mr. Víš, mám obsidian. No ale jsem ne... Já jsem víš, šel... Kde je? No, kde? U někde u netherbloku. Vím, že jsem mu dával někde k netherbloku spolu se zapalovačem. No ale já už tam nejsem právě, že? Tak jsem se nás... Ježišmarja, ty dneska máš nějakou nasírací náladu, ne? Teď se mu nasíráš. Já už tam jdu ke skladu, nemusí se chodit. Já vím zhruba kam jsem ho dával. Myslím, že je tu. Ne, tak tu není. Tu. Ne. Tak jsem ho dával, tady je. 18 a zapalovač beru. Můžu k tomu portnout? No. Kde jsi? No to je jedno, já to zjistím. Aha, tu jsi. Tak já jdu asi do toho, do nedru. Tak. Chceš línu? Ne. Ok, já nevím, že jí mám ještě 100 kapů, takže au. Už mi jde.
Co to bylo? Ježíš. Parkour. Tady vidíte, že máme taky ty naše banery. Tady to ale nedělal. A neskočil. Doufám, že po mě nepůjdou hned ti debil. Je písmu. Je vlastně. Takže počkej, že to je teda... Na. Doufám, že to bude na žlutou cestu. Je to na zelenou, aspoň tato zatko zatím. Je to X-ko potřebujeme, počkej, já ti zase napíšu do chatu. Uhna. Kde to máš? Sám si toho zkouši. X-ko je tudma. No a Z-ko je směrem na zelenou cestu. Takže já bych jenom jel takhle a pak tak. Už říká, že se tam protneme? Nemusíme. To se protneme s tou cestou, protože ta cesta vede po já ti řeknu po jakým X-ku vede, ale já ti řeknu po jakým Z-ku vede, ale Kočkej, Z-ko potřebujeme minus 50. A tady je Z-ko minus 14. Takže to se tam protneme a půjdeme ještě 40 bloků za to, chápeš to? Takže abych se udělal Z-ko, ať se neprotneme tady tou cestou, na to tam je takovou křižovatku blbou. To prdele, já chci využít někdy tu žlutou cestu. Uvidíš, že určitě někdy, jo. Prdele, zase něco rejpat tady, jdu prčic! Tak počkej, takže potřebujeme X-ko minus 267, takže jdeme na minus 267. Minus 100, to bude rychlovka. Díky té cestě už je to rychlý. Minus 150. Rozhodně jednu věc je místě. Nebo je to až na konec té cesty, protože ta cesta je, ta pouš je dál, mnohem dál. Takže lidi, tady aspoň si říkám, můžete podívat, jak to vypadá ta naše cesta. Minus 200, počkej. 67 je tu. Tenhle blok. Do píče. Máš boky? Máš boky? WTF? Já jsem se... portal domů a mě to hodilo do lávy. No, protože víš proč? No. Že to bude souřadnice jenomže v nedru. Tady ty se říká portnul a tyhle ty souřadnice, ale co je v nedru. To je blbec. Počkej, já zase tu musím portnout. No prčic. Ej, ty dneska nemáš svůj den, fakt. Sony Games CZ. 3, 2, 1, teď. Do řiti. Ale nemá věci, že? Ne, já se portnu k tobě. Do prštele! No počkej, že jak to teďka udělat? Počkej, já vím jak to udělat. A bude to prdel teda. Kolik máš sedníček? 2, 4, 6. No všechny. Jak to víš teďka? Ty tam seš? Však já jsem se neodpojil, když jsem umřel. Ty jsi umřel? Jo, já jsem se napojil. A ty se sportnul ke mně a mě to zrovna zabilo. Proto říkám, že jsem... Takže já si to mimo kameru nadělám ty věci zase. Bože! Co z něho sebe? To ty diamantový krumpáč, diamantový meč, luk. Proč se otáháš do nedru diamantový krumpáč, když ho nepotřebuješ? Na kopání? Na co? To ti stačí železný? Diamantový meč, ty ve. Je z nejlepších mečů, co jsem kdy viděl. Bože, to naenchantuju mimo kameru zase. No dobré, kašli já to. Nechci já si to připravím. Tp. Goro. Naleny. Ale nevadí, že jsem v tom, v normálním světě. To je jedno, prosím tě, ser na to. Goro. Jasně. 488. Naleny. Goro 488. Leny. Můžu? 3. 2. 1. Teď.
napojuju se. Až se napíše do chatu, portneš něcný? No. Portnus? Jo, žiju, žiju, aspoň já žiju. O, ty, ale já ne, já ne! A bože. Víš, Mare, já jsem to spletl, no, tak promiň. Promiň, udělá si to za kamerou, tak. Bože. Kali napadlo, že tě, že se zrovna portneš a kdyby měl ty souřadní cukry, to nenapadlo. Já to zapomněl upozorně a mě nenapadlo, že ty to tady to nevíš. Hele, my dneska nemáme svůj den. Bože. Ne, to je dobré. Ještě řekni, že fakt cípáš znova. Jo, no ještě máš možnost si to udělat za tou kamerou a tě ještě tak nechám puštění serveru na farmí si to. Bože. Ne, my dneska fakt nemáme svůj den, ty jo. 10krát dneska umřu, vole. No co mám říkat já? Ty zase pomůžel vlastním přičiněním, já ani to ne. No dobrý, už jsem tady u ty díry, jestli chceš portnit se. Já se zase nepotřebuji řadit se. Zas nemám bloky. Já to dostavím, prosím tě, hlídej souřadnice, jo? Já nevím, kde seš. Kde bys nebyl v zelený cestě? Stavím. Tp, Lenny, Goro. Ne, že mě schodíš, ale ty to asi to nevadilo. Takže... Kde jsem spadl? Já nevím vůbec. Jako myslíš, že ti ty věci přivzili, jo? Já chci svoje věci. Tak si plně skoč. To je velice, co tam fakt skočil. To je... Tak jsem je nenašel. A ještě mě schoď, tak jo. A bož, tak možná, že tam budou ještě. Vidíš, jsem rád něco. Já potřebuji na minus. Ej, my tam na chvilku jsme ještě 4 bloky. Počkej, dobrý ten obsidian mám já. Dobrý, aspoň je to samo. Minus 50 tady, pozor. Ne, jo. Jo, tu. Probí, aby jsem se portoval na souřadnice, když nevím, co ještě. Ať je tady. Půjď mi hlínu. Samý mám, ale já to dostavím. Ty si chceš, tady máš obsidian, zatím postav portál. Prosím tě, s tím hlavně nestal jsem nikam nespadně, nebo se neportu, jo? Postav portál někde, jo. Mě to spadlo. Co ti spadlo? Ten obsidian. Kam? Do lávy. Já si prdel? Ne. Já si prdel? Ne. Jak ti to mohl spadnout do lávy, jsi to měl si... On tam hodil. Skoč pro to. Hej kámo, ty mě dneska nepokoušej. Ty mě dneska nepokoušej, říkám. Jsem slabý tvůj. Raz, dva, ještě jsem vás potřeba už si dělám, protože tak rozhodně nějak toho raz, se dva, tři. Potřebuji tady ten. Hoď mi ten blok. Jaký blok? Hlínu. Já už nemám. Ty vole, jak to je? Srát. Dva, chtěl jsem ušetřit dva bloky. Jdeš tam. Banzaj! Ale dobrý, počkej, jak je zase ta krátká, to je dobrý. Počkej. Jak se bojí. Jak se bojí. Tak, a jsme určitě někde v řeti. O co? O co jsme někde v řeti? Jsme v řeti? My jsme tam v řeti, ty vole. Ale počkej. What the fuck? Tak já kvůli tebe. Já kvůli tebe jsem přišel o věci a ještě jsi to blbě vypočítal. Kvůli mě, jo? What the fuck, aj to bylo? Já nevím. A jsi to blbě vypočítal? Já ne, jsem to díkal do kalkulečky, jak to může blbě vypočítaný, počkej. Zkus se prokopat dolů, až se to není třeba pod náma. Pak se ještě tak mrknu na souřadnici, jak moc daleko jsme. Ty vole, jestli s tím krumpáčem zahočíš do nás. Ty to můj jediný krumpáč, je ti to jasný. No, šikovný. Je tam něco?
Lenny. No, jako... Někde to tu je, nevím kde, ale... Jo, tu jsou ty knihovny. A tu je ten portál zadělaný. Jo, tak. Kurma, jsem se... Takže my bychom tu museli udělat schodiště nebo něco. A nebo ten portál posunul dolů. Tak to skopej. A čím? Myslíš, že mám diamantový krumpáč? Ale počkej, jsi normální světě, portnice na souradnice, jdeš pro krumpáč. Já je nemám napsané. Typ... 267. Myslím teda. Teďka já se radši podívám. 72. A 629. Máš to? Tady bylo minus. Au, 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 au. Umřeš. Co se? Ty umíráš? Dobré. Jsi doma? Ne, asi. Tak já nevím, kde seš. No tyhle krumpače radši brát nebudu. Mám prostě tě ten obyčejný, kde je jenom efficiency and breaking, jo? No, však ho mám. Portuj ke mně. Hej, já bych se zabil, kdybych tě portal k sobě, k to... Mě by si zabil. Mě už si zabil dneska. Já se zatím pojádám, kde je ten portál, pak se portneš. Já už dneska nemám slov. Bože. Můj. Ještě tam se aspoň ty čekej, tam prostě třeba neskákej do tý díry. Z radosti, pane. Ne. Do prdele. Do prdele. Ne, ne. Dobré, žiju. Ty jsi tam skočil? Jo. A jak to přežil? Já jsem už si zahrál na Assassina. Game. CZ, portuju. Oh. Magore! Už jsem to měl! Já tady můžu, Rikazo portuju. Jelej, opej, ty grumpáč, svůj, ty své věci. Jo, jsem se nespawnou. Dej mi nějaký bloky, prosím tě, no, díky. Díky, stačí, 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 stačí. Díky. Kudám. To mě nenapadlo, že mě to zabije, ty krásto, proč mě budu dneska všechno zabíjí? Vole, obrnko, vole, omeč, o všechno. A ještě jsme zjistili, že jsme to blbě postavili. No, nepostavili jsme to blbě, postavili jsme to dobře, tak. Dobrý, mám to věci. Fuh, kde jsou ty portály, jo, tady. Jo, to je ta knihovna, že na druhé straně, jasně. Tak, kde pak je ten náš portálek? Jo, ho nemůžu najít. Tady je. Magor, kurva si tušel, kurva si tušel. Tu je. Pojď, tu to někde postav. U toho. Dobrý, meč, sekerka, nic více jsem asi neměl. Doufám, že jsem nic více neměl. Jdu to zapálit. Můžu? Ne, ještě ne. Můžu? Otestuj to, tady už sebe nic nemá. Ne, počkej, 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 radši. To je všechno? Vyvíkají se obě. No, když to obliky zda mohu jako nechat, to o to bychom přišli, jak vidět, to by vůbec nemrzal. To na ten krumpáč víc. Do pr... Kde zase seš? Bude zase někde v prdele, lidi. Vole... Au. Blok ode mě láva. Kde? Blok ode mě láva. Ukaž. Takže mi schodíš, já mám u sebe ty věci. Teď jsme dobře. Vím. Já se spadl. A to není moje chyba. Tak. Dobré. To je aspoň to není tak daleko ta cesta, to je dneska asi jediný pozitivní. No. A co moje věci? Co moje... Jsi pro ně. A portnout mě nemůžeš, takže já mám sebe ten krumpáč, mám sebe ten meč. Ne, nezajímá mě to, no já tě portnu teď. Ne. Opovaž se. Dobré, nestih to. Fakt jsi chtěl portnout? Jo. Ty smejde. Ne. No co teď budem dělat? No pása, kolik mohla začít, no? Z tohle fail dílu, 18 minut, já si myslím, že to asi ukončíme. Dneska to je den blbec, takhle to asi pojmenuju. Den blbec. Vole, den, vole, je vraž, vražední díl. Tohle to bude ten minulej.
No a vražední díl 2, vole. Vražední díl 2. Já si tady radši zahrám na asesína. Zase skáčeš dolů do kamenolomu? Jo. Jdu se podívat, jak... No nic, jak mi to jsem dlouho nešel, člověče. No? No. No nic, jak mi to tam prvnešek ukončíme, děkuji za schýnutí, ohledně se vám video líbilo, pokud to nezapete hodnotit, rádi se vaše hodnotí přečtu, dneska to tam bylo hodně takový divný. Už jsi v normálním světě, že? Jo. Dneska to bylo teda hodně takový divný, no. A omlouváme se za ty faily, hlavně za ten onýho fail s těma souřadnicema a zase někdy. Ahoj. Zdar!